Za chvíli pokračujeme ve vysílání dalším dílem našeho seriálu. Hasičský už alarm zní, co dál bude, sám to ví. Každý problém vyřeší, úsměv tvůj ho potěší. Sam jede přímo k vám, všechno zvládne, už jede přímo k vám. Požárník sám, srdce velké on má, každý problém se vyřešit dá. Požárník sám. Trampoty s autobusem. Přijdeme pozdě, to je mi jasné. Dobré ráno, same Sáro, Jamesy. Tak, jsme tu všichni, kromě Trevora a jeho autobusu. Jsem si jistý, že tu brzy bude. Tak si pěkně užijte školní výlet. Zatím ahoj. Ahoj, strýčku samé. Svezeme se na pouti v Newtownu na té vzrušující horské dráze, paní Chenhová. Horské dráze? Ne, Normane, půjdeme se podívat na staré trosky s historickým cimbuřím. Cimbu co? Tady to zubaté lemování zdi. Staré trosky jsou tak nudné. A teď se všichni pěkně rozdělte do dvojic. Proč na mě vždycky zbyde to ufňukané mrně? To není pravda, Normane. Minule jsi byl se mnou. Konečně. Tak honem všichni nastupovat. Chtěl bych se jen rychle podívat pod kapotu, paní Chenová. Na to teď není čas, Trevore. Už máme 11 minut zpoždění oproti plánu. Jedeme. Máte pravdu. A na konci toho filmu řekl: chlap má udělat to, co má chlap udělat. Páni. Ahoj, kovboji. Ahoj, Elvisi. Dnes budeme cvičit záchranu zatoulaného koně. Dobrý den, požárníci. Dobrý den, kovboji. Kovboj? Takhle vy oslovujete svého staršího nadřízeného, Cridlingtone? Ne. A slezte už konečně. Pardon, kovboji, totiž veliteli stanice Steel. A tohle není předpisová uniforma. Kola autobusu se točí kolem dokola celý den. Zpívejte nahlas. Kola autobusu se točí kolem dokola celý den. Ale ne. Paní Chenová, kola autobusu se přestala točit kolem dokola. Tímhle tempem se nedostaneme na to cimbuří. Jo, totiž ne. Cimbu co? Tady to zubaté lemování, ale to je jedno. Nemůžete to spravit rychleji. Víte, jak se to říká, paní Chenová? Pospíchej pomalu. Vypadá to, že nakonec na ty nudné trosky nedorazíme. Dobře, vyzkouším už jen plynový pedál. Udělám to, jestli to tím uspíším. Nejsem si jistý. Který to je? Tenhle? Ano, ale jen lehce našlápnout. Normane Pricey, vrať se na své místo. Řekl jsem jemně, dejte nohu z plynu. Ten pedál se nevrací. Nezapojil jsem znovu brzdy. A pak takhle uvážete vodící lano, aby zůstal kůň klidný. Když jsi kovboj, musíš nahánět stáda. Skvělá smyčka, požárnice Morrisová. Pěkná klička požárníku McKinley. A pak musíš říkat věci jako: naše je k sobě, kovboji! Jipi-jo! Cridlingtone, žijeme v Pontypandově, ne na divokém západě. Tady nebudete nikdy házet lasem. Stop! Není důvod se znepokojovat, děti. Mimochodem, neví někdo, jak řídit autobus?
Nemůžu je dostihnout. Je čas... Je čas zavolat požárníka sama. Paní Čenová řídí autobus plný dětí a nemůže zastavit. Paní Čenová řídí autobus plný dětí a nemůže zastavit. Penny, ty a Elvis jeďte ve Fénixovi, já si vezmu Merkura. Rozumím, samé. Tak, teď si mohou všichni z Pontypandiova přijít pro svou denní porci ovoce. Tohle není samoobsluha. Teď doleva! Ale ať nespadnete zmala. Teď doprava. Neplač, Lily, tohle je mnohem lepší než horská dráha. Už jsem to říkal. Nemám rád rychlou jízdu. Doprava nebo doleva? Doleva! Doprava! Ale ne, je úterý. A co? Den sběru kartonu. Hej! Pepadadam, didli dam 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 dadam, pam pam bum bum. Tudy. Ne, tudy. Ne, tudy. Ne, tudy. Ne. Už je. Paní Čenová, šance úspěšného projetí pole s ovcemi je přibližně... Nemluv mi o šancích. Já chci k mamince. Teď vylezu nahoru. Tohle zastaví motor, ale pořád ještě nemáte brzdy a míříte přímo na ty trosky. Elvisi, zkus hodit provaz na ten autobus a zpomalit ho. Chceš říct? Jo, zatoč hlasem a sežeň stádo dohromady. Teď šlápni na brzdu, Penny. Děkuju, Same. Zastavil si nás právě včas. Poděkuji spíš Elvisovi. Jo, ale ty bys měl vždycky zkontrolovat vozidlo, než někam vyjedeš. Což se asi nestalo, jestliže je ten rozbitý brzdový válec z toho autobusu. Trevore, moc se omlouvám. To je v pořádku, paní Čenová. Bylo to docela dobré cvičení. Hlavně, že jste všichni v pořádku. Slibuji, že až pojedeme na příští školní výlet, nebudeme tolik spěchat. Skvělá práce, vy dva. Díky, pane. A pokud jde o vás, Krydlingtone, Ano, pane? to byl skvělý hod lasem, kovboji. Oh. A heslo je, požárník má udělat to, co má požárník udělat. Sam jede přímo k vám, všechno zvládne, už jede přímo k vám.
Požárník sám srdce velké on má, každý problém se vyřešit dá. Za chvíli pokračujeme ve vysílání dalším dílem našeho seriálu. Hasičský už alarm zní, co dál bude, sám to ví.